Jako vždy, dobrý den, dámy a pánové, a především pak mi vážení česťáci, dovolte mi, abych vás opět přivítal u mého dalšího povídání k biologii. V dnešní kapitolce se společně podíváme na zvláštní organismy, které se nazývají lišejníky. Možná, že si teď říkáte, ježišmarja, lišejníky, však to je nuda, ty jsou úplně k ničemu. Není tomu tak, dejte jim šanci, protože i lišejníky mají pro člověka ohromný význam. Jedná se o organismy, které vesměs žijí po celém světě. Takovou jedinou výjimkou budou pravděpodobně obrovské plochy volného oceánu. Jinak byly lišejníky nalezené například 300 km od pólů, to znamená v podmínkách, kde už toho moc nežije. Někteří severoameričtí indiáni ve svých legendách tvrdili, že lišejníky jsou strupy z hlavy boha Manapus. My víme, že to žádné božské strupy nejsou, ale že se jedná o organismy se speciální stavbou. Většina lišejníků totiž patří k takzvaným symbiontům. Pojďme se na takový lišejník podívat blíže. Na této fotografii vidíme řez lišejníkem. A krásně si zde můžeme všimnout dvou organismů, které se v lišejnících vyskytují. To světlé, potažmo narezlé, jsou houbová vlákna a ta zelená část je tvořena nějakou řasou nebo synicí. Jedná se tedy o těsné a trvalé soužití dvou různých organismů. Pojďme si ten obrázek ještě trošičku přiblížit. Tady krásně vidíme ta houbová vlákna s přítomnou řasou nebo synicí. Vzpomeňte si, my jsme si říkali, že symbioza je pro oba účastníky výhodným stavem. Já tady pro nějaké lepší pochopení povídám, představte si, jako kdyby ty dva organismy podepsaly oboustranně výhodnou smlouvu, ve stylu něco za něco. Já něco pro tebe, ty něco pro mě. Co by mohla zajišťovat houbová vlákna? Vy ve škole používáte výrobek, který se také jmenuje houba a určitá podobnost tady je. Pro jakou vlastnost používáme houbu na tabuli? Je to proto, že ona dokáže poměrně dobře nasávat vodu. A stejně je to i v tomto případě. To znamená, že houbová vlákna budou zajišťovat té řase nebo synici vodu. Voda je v tomto případě nesmírně důležitá. Co budou na oplátku zajišťovat zelené organismy? Tady je to asi jasné, jsou zelené, to znamená, že obvykle obsahují barvivo chlorofil. No a chlorofil je důležitý pro fotosyntézu. To znamená děj, při kterém se spotřebovává oxid uhličitý za vzniku na energii bohatých látek, sacharidů a kyslíku. Fotosyntéza by taky nemohla probíhat bez vody. A smlouva je hotova. Houby budou zajišťovat kvalitní podmínky pro fotosyntézu, řasy a synice budou provádět fotosyntézu, čímž budou poskytovat organické látky těm houbám. Naprosto krásný, oboustranně výhodný vztah. Když se podíváte na nějaké dvě vyšší rostliny, například na tulipán a kopretinu, tak zde bez problémů rozeznáte jednotlivé orgány, jako například květ, potažmo květenství, stonek, listy a tak dále. U těch lišejníků je to mnohem komplikovanější a protože oni mohou mít velmi rozmanitý tvar, nazývá se jejich tělo stélkou. S tímto pojmem se ještě budeme setkávat u hub, kde se také používá. Ta stélka lišejníků může mít několik základních podob. Podoba první je takzvaně korovitá. Tyto lišejníky většinou vytváří takovéto povlaky. No a kdo už viděl kůru nějakého stromu, tak je vám asi jasné, proč byla tato stélka nazvána korovitou. Na této fotografii vidíte lišejník, který se nazývá mapovník zeměpisný. Tady zase povím, že kdo má rád zeměpis a rád listuje v atlase, tak okamžitě ví, proč mapovník zeměpisný. Opravdu to vypadá, jako kdybychom se dívali na nějakou mapu. Druhá stélka, o které si povíme, je stélka lupenitá. Tyto lišejníky mají takovýto lupínkovitý charakter a už nepřirůstají celou plochou k nějakému podkladu. Na této fotografii máme v Čechách poměrně běžný lišejník, který se nazývá terčovka bublinatá. Možná jste někdy viděli. No a aby se nám ty názvy krásně pletly, tak na této fotografii můžeme vidět terčovník zední, také poměrně běžný lišejník. Dříve se terčovník zední používal jako lék proti žloutence, pravděpodobně pro jeho žlutou barvu. Je vám asi jasné, že jenom na základě barvy se v léčitelství rozhodně řídit nemůžeme. Vy jste si určitě všimli takových těch kruhovitých útvarů a říkáte si, co to je. Toto jsou houbovité plodnice, to znamená orgány k rozmnožování, ve kterých mohou vznikat výtrusy.
No a jako poslední stélku si ukážeme stélku keříčkovitou a lišejníky s touto stélkou přirůstají k podkladu pouze částečně. Na této fotografii vidíme takzvanou dutohlávku sobí. Dutohlávka sobí je poměrně významným lišejníkem. Ona jednak dokáže odolat velikým mrazům, také slouží jako potrava pro soby a lidé ji mohou používat při přípravě alkoholického nápoje, který se jmenuje akvavit. Pojem akvavit pochází z latiny, akvavité znamená totiž živá voda. Jestli je akvavit živou vodou, to opravdu nevím, ale doporučuji, jestli budete mít někdy možnost, dejte si lišejníkový čaj. Některé čajovny, zejména ve větších městech, tuto možnost nabízejí a já musím ze svých zkušeností říci, že se opravdu jedná o nezapomenutelný zážitek. Na tu chuť jednoduše nezapomenete do konce života. A na této fotografii mám můj velmi oblíbený lišejník, který se nazývá provazovka, latinsky usnea. Podle mého názoru se jedná opravdu o velmi krásný kousek. Kde bychom lišejníky vlastně mohli hledat? Já už jsem říkal, že rostou vesměs po celém světě a konkrétně bychom se při jejich hledání měli dívat například na stromy, na kameny nebo na střešní tašky. Lišejníky mohou na stromech vytvářet takovéto povlaky, my už jsme si ukazovali terčovník. Tady se vždy žáku ptám, jestli lišejník tomu stromu škodí, jestli si bere jeho živiny. Odpověď je tady trošičku problematičtější. Lišejníky do buněk toho stromu přímo nezarůstají, ale tvrdí se, že mohou poškozovat strom druhotně. Například sadaři, kteří pěstují ovocné stromy, si všímají, že v případě přítomnosti lišejníků stromy předčasně stárnou. Nebo ze stromu vyrůstají tzv. Falešné výhonky, které se musí zastřihovat. Tady pravděpodobně jde o to, že lišejníky mohou produkovat nějaké chemické látky a také mohou představovat životní prostor pro nějaké organismy, které mohou těm stromům přímo škodit. Sadaři se proto lišejníků často zbavují. Na této fotografii potom vidíme lišejníky na střešní krytině. Tady je třeba říci, že lišejníky rostou velice, velice pomalu. Takový roční přírůstek klidně může být pouze 1 mm za rok. V arktických podmínkách to mohou být dokonce pouze desetiny, potažmo setiny milimetru. Až tedy v lese najdete upadnutý lišejník o velikosti vaší dlaně, zkuste si říct, jak je asi starý. No a jaký je další význam lišejníků? Jedná se o takzvané průkopnické organismy. Když je někdo průkopník ve svém oboru, tak většinou bývá první. A podobně je to i v přírodě. Pokud se v přírodě objeví nějaké nové životní prostředí, to znamená vznikne sopečný ostrov nebo se například sesune skalní stěna, tak prvními organismy, které zde můžeme nalézt, jsou právě lišejníky. No a protože lišejníky zadržují vlhkost, mohou na ty kameny působit degradačně. Oni se začnou rozpadat a časem zde vznikne půda, která je důležitá pro život rostlin. Lišejníky mohou urychlit takzvanou biologickou erozi, rozpadání tvrdých struktur. A kromě toho můžeme lišejníky používat jako takzvané bioindikátory. Lišejníky totiž bývají poměrně citlivé na kvalitu životního prostředí. To znamená, že pokud najdete lokalitu s velkým výskytem lišejníků, bude se podle všeho jednat o místo, které je velice čisté. Vhodné pro trávení našeho volného času v přírodě. Před nějakými 30 lety lišejníky devastovaly takzvané kyselé deště. To byly deště okyselené kouřem hlavně z tepelných elektráren. Dnes je naštěstí tento problém podchycen a tepelné elektrárny využívají v komínech účinné filtry. Rozmnožování lišejníků tady nic těžkého, oni se většinou rozmnožují úlomky. To znamená, že například proběhne nějaký živočich, který zvadí o kousek lišejníku, ten se ulomí a vítr ho odnese na novou lokalitu. Velmi jednoduché, velmi účinné. A úplně na samotný závěr vyzdvihnu význam lišejníků pro živočichy a pro člověka. Za prvé, lišejníky jsou součástí potravního řetězce a mohou sloužit jako potrava. Už jsem říkal o té dutohlávce sobí, kterou se krmí například soby. Mimo jiné, lišejníky se používají i na výrobu parfémů, ale co je důležitější, z lišejníků se také mohou vyrábět antibiotika, to znamená látky, které jsou účinné proti bakteriím. A tímto jsme došli na závěr dnešní kapitoly. Já vás opět poprosím video zastavit, poznámky přečíst a zapsat do sešitu.
Zkuste si z dnešní kapitolky odnést to, že i když lidé těmi lišejníky často pohrdají, jedná se opět o poměrně významné organismy. Já vám pro dnešek děkuji za pozornost, doufám, že jsem vám to téma přežvíkal stravitelně a že vás aspoň maličko bavilo. Pokud ano, budu se těšit u některého z dalších videí naslyšenou. Mějte se krásně.